Tak dobrý den lidi, dneska jdeme na to hrát Freddy's Reality, protože v minulých videích jste mohli vidět, že mám rád FNAFko hodně, protože mám všechny verze FNAFek a ještě skoro všechny. Mám jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, Custom Nights a potom mám ještě FNAF World, takže tady máme news. Hele, Mangle, tady nový upgrade Mangle. Konečně, protože naposledy, když jsem to hrál, tak tam byl maximálně nějaký nový Unwithered Spring Freddy, akorát já nevím, co to bylo za druh Freddyho, ale bylo to divný. A tenhle Mangle, tak ten je docela pěkný, jinak tam byl maximálně Toy Fox. Tak, já už to nebudu dál okecávat a ještě bych byl rád. To vám řeknu potom. Tak, dáme si dvojku. Co je? Zase se něco děje. Noc? Slunto, brácho. Ano, tady máma hraje pupas. Hele, a pokud chcete, dejte mi odběr se zvonečkem. A pokud chcete, abych si zahrál jako hlídač, tak mi dejte odběr se zvonečkem a já budu hlídač. Si jdu vzít nějakou postavu, ale za dvojky nejsem tady chytrák, který se jednou vzal tady reálně, hele, maximálně tohle. Protože tady už je celá kapela. Držte pusy, furt tady jenom všichni řvou. Pupete slunto. What the hell? Jdi teda, Tojčíko, nebo co děláš? Vypadáš divně. Máš hnusný postoj. Podíváme se. Jo, je vidět ten doskavat. Jak já tady úplně sám. Skryjeme si jméno, abych nebyl vidět. Když já budu vidět. A to bude dobře načasovat. Nice. Hele, a já se teda podívám, co je tady novýho. Já chci vidět, kolik stojí ten pupet. Ne teda pupet, ale Mangle, abych byl přesnej. Na 750. Hele, tak schválně napište mi do komentáře, za jak dlouho si zvládnu vydělat na toho Mangla. Počkej. Teď to je z jedničky, what the hell, to je úplně jiný kopírování. Kopírajte. Ještě si drží ten svůj hnusný pupek, jo? Jseš jako vyžranec z McDonaldu. Ale chodíš po stolech. Balloon Boy, nemáš být náhodou tady. Nějaká party. Hustý to je. Ne. Hustý bice. Hele lidi, tak já se sem vrátím. Vrátíme se zase do reálného světa. Tedy do videoherního reálného světa. Co to je? Kopírajte, já jsem to i Freddy. Hele, nevíte. Hele, napište mi do komentáře, jaká bych mohla být postava příště. A pokud si tohle budete chtít zahrát, já už jsem to hrál hodněkrát. Pokud si tohle chcete zahrát, tak se to jmenuje Freddy's Reality a doporučuji vám to, je to docela dobrá a pěkná hra vo FNAFku, a pokud máte rádi FNAFko. Já to mám
Co to je? Come on, what the hell? Proč se směješ? Ich tohle. Nechápu. Cool party tady. Ha, Fred, tady Bonnie, co tady děláš? No. Já se tady jdu hold zdejchnout. Tak. A teda pokud jste teda dali odběr, like se zvonečkem, tak já teda jdu být ten hlídač. Tak. Jo? Jo. Jak dlouho to bude ještě trvat? Jo, konečně. Freddy. Nádhera, takhle se jich na obličej, chudák Freddy. Ne, never mind. Tak dáme noční jud. Tak. Tak, já jsem 2? To je úplný kopírování. Já jsem vás... On je nádherný. Co děláš tady ty? To je magor. To je blázen. What the hell? Nechci kamery. Ne, už na to kašlu. Kdo to tady řekl? What the hell? No, já jdu do kanclu. A jako fakt vám tuhle hru doporučuji. Je to dobrý, ale... No... já už ani nemám co dodat vlastně. Jako já to hraju hodně, mně se to líbí. Proč si myslíte, že se asi jmenuji Chica 55487. Pokud si mě chcete dát do friendu, tak klidně, mě to vadit nebude, jo. Já vám ukážu něco vtipného. Tak. Co? Jak držím tu masku? What the fuck? Jsem úplnej debil? Asi jo, ne? Hele brácho, pojď se sem podívat. Pojď se sem podívat, jak držím tu masku. Jo, to je fakt úplně postižený. Tak já se jdu podívat, jak to vypadá. Tak. Jako. What the hell? Co to je? Bláza nějaký. Holera. Co to Golden Freddy Fazbear? Co? Tak. Tak. Co říkáš na mě, na moji postiženou masku? O, co si myslíš? Já jsem Freddy. Ojoj. Zdraj! Já nic, já muzikant. Já muzikant, já přicházím k vám z české země. No tak to nedám, to... What the fuck? Aha. Honzo, vám po mně jde ta obří hlava Golden Freddyho. To je to. To nějaká vodka? To tady nebyla, ne, nebyla. Tak co? Postižený. Co je? Tak jdeš? Ojoj. Pomoc. Já ti uteču, reálně. Mě nikdy nechytíš, to je ještě tam bolí. Oni. Já jsem tady hlídač. Tak, proč je 6 hodin, když je reálně tady nahoře? 7:30, ne, 7:50 vod. Teď. What the hell? No, tamhle je vzadu. Podívat, co se děje. To je reálně. 7, 9. Co to je za jako postiženou kapelu?
pupota. No. Ajaj. No, to je blázen. Počkej. To je ten hezek. Jako dobrý. Hele, endoskelet. To je hloupá úplně. Co si myslíš? Má masku? What the hell? Co je to za magory? Vždyť si hryžou ruce, ne? Barva. A ta endoskelet má postižený oči. A ten pupet furt hraje, aby mě uklidnil. A já debil v té masce. Ajaj. Jdi. Vždyť já už mám masku. Vypadni. Neslyším. Ajaj, tak teď už to bude těžší trošku. Kamare. Super. To máme to tady. No, velmi zábavné. Co je? Nice! Jsem tady hold. Bez poruchy, reálně. Počkej, ale... Co je? Co je Afna? Co bojíš? To vlastně nic. Ajaj. Uhni, já tam nikoho nevidím. Hele Honzo, oni mě nikdy nemůžou zabít, protože tohle jsou týpci, který mě nikdy, který o mě neví. Který neví, že jsem animat, že jsem, ty jsou úplně blbý tohle. Tak jako, what the hell? Sem přišli všichni animatronici, jenom aby si se mnou zahráli, jo? Přežijeme jednu noc a... To je easy. Ne, to ne. Počkej, vezlo. Haha, nestihl to. No, tady ten tlusťok zmykáče a já tady. Oholera, debil v matce. No, si myslíš, že mě tady vypadni? Ne, pupeta ne. Doprčit! Vypadni to, čiko, ty tady ani nemáš být. Jo, nice. Tak já se s vámi asi rozloučím. Tak. Byl bych fakt rád, kdyby se mi dali odběr se zvonečkem. A čau, zdraví vás, debil v masce.